Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta, Svobodného rádia, je expert, jeden z našich největších expertů na energetiku, pan Vladimír, tedy výjmenovec Štěpán. Pane Štěpáne, přeji vám dobrý večer. Vítejte poprvé u nás na vlnách Svobodného rádia a věřím, že se vám naše povídání bude líbit. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Určitě rád přijdu, když bude ještě příležitost. No, já doufám, že nás ještě tak rychle nezavřou. Pane Štěpáne, prosím vás, já jsem vás velice pozorně sledoval už delší dobu a nejenom v Příčovech, ale i na Václavském náměstí a jinde na internetu. Co říkáte, prosím vás, na to zastropování cen energie touhletou vládou? Víte, mně to připadá, jak to dělají ty řetězce, oblbují zákazníky. Oni něco z 10 korun zdražejí na 20, to je ticho po pěšině, pak to s velikým humbukem a velikou slávou sníží na 5 korun, o 5 korun, na 15 korun, no a lidi to kupují jak blázni, až mnou si ruce, jak ušetřili 5 korun, ale přitom, že platí o 5 korun víc než původní cenu, tak si to neuvědomí. A takhle přesně mně připadá toto jejich zastropování. Jak to vidíte vy jako expert? No, já bych řekl, že jste to popsal líp než já, už skoro ani nemusím nic dodávat, jenom tedy možná konkrétně si to můžeme říct na číslech. Když jsme se bavili o tom, že někdo tady vyhnal cenu elektřiny na burze na 1000 euro, což bylo nedávno, tak to je přesně tak, 27 000 korun, to je strašlivý číslo a my teda vlastně se stalo potom a já to přikládám té demonstraci 3.9. v Praze, která byla zdaleka největší v Evropě proti energetické krizi, proti nemravným cenám elektřiny a také největší od roku 89, zcela jednoznačně. 100 tisíc Slováků, stovky tisíc teda doma to sledovalo. Takže výsledek této demonstrace, to bylo zděšení včera, zděšení v Evropské unii. A prakticky ze dne na den, den před touto demonstrací, klesly ty ceny 1000 euro na 500 euro. A ceny plynu také klesly téměř na polovinu. Několik dní po demonstraci pan premiér Fiala řekl, že už teda udělá zavede takové ty regulované nebo zastropované ceny energie, což se stalo právě včera večer. O tom se asi budeme bavit. Ano, ano. Takže to je další přínos. Takže my vlastně jsme šli díky tomu z 1000 na 500 a toto zastropování je na 250 eurech. Jo? Takže to 250 euro, když bych to bral, tak to je skutečně, když před rokem ta cena elektřiny byla třeba 50, tak je to pětkrát víc, ale zkusme se na to podívat tak, jako jsme se na to dívali my, jako ta energie není luxusní zboží, anebo náměstek spravedlnosti, teda pardon, minister spravedlnosti Blažek. Ten vzal naprosto správnou metodu a sice podle cenového výměru, to znamená, nemusíme vůbec nic řešit, máme legislativu, můžeme regulovat cenu elektřiny pro domácí odběratele na úrovni výrobní náklady plus přiměřený zisk. Ano. Když bych to spočítal, nebo když jsme to spočítali s kolegy, zejména Ivan Noveský to počítal, tak vlastně nám z toho vyšlo, včetně započtení distribuce, že by to byla cena 100 euro. Takže už jsme z 1000 na 500, z 500 na 250 a my teďka chceme, aby ta vláda pokračovala a aby tam dala 100 euro za megawatt hodinu. Proč? Protože na Slovensku, které má také jaderné elektrárny, tak po dohodě s majiteli těch slovenských elektráren zastropovali cenu na úrovni 62 euro a tato cena je dostatečná, aby elektrárny pokryly náklady, vytvořily přiměřený zisk a pokryly svoje investice. Tak když na Slovensku může být 62, tak my, který máme ještě levnější energii, levněji vyrobenou elektřinu, bychom klidně mohli zastropovat tu cenu
na úrovni 100, ale my bychom ji ani nemuseli stropovat. My bychom ji měli regulovat právě tím cenovým výměrem, ji můžeme regulovat a můžeme ji držet na dobu určitou po dobu krize na této úrovni. A firmy pak budou mít předvídatelnou cenu a nemusíme rozlišovat mezi cenou pro domácnosti a průmysl. To, co teď dělá vláda, protože se dá čekat, že zítra pro ten průmysl dají ještě vyšší cenu než těch 6 korun za kilowatthodinu. Jo? To je vlastně, bych řekl, že když bych to přepočítal, těch 250 euro, tak to odpovídá přibližně této ceně plus ta distribuce, vyjde to na 10 korun za tu kilowatthodinu. Takže ještě se to dá zlevnit na polovinu zase, tak z 1000 na 500 pomohla jedna manifestace. Jo? Z 500 na 250, potom je to toto zastropování jako důsledek toho, těch protestů už po celé Evropě. Jo? A teďka my říkáme, ale ta spravedlivá cena by neměla být víc než 100 euro. A stejně pro domácnosti a stejně pro průmysl. Já tam nevidím rozdíl. Tato cena 100 euro už by byla jenom řádově dvojnásobek než ceny před v roce 2021, před rokem teda. To znamená, že by to nebyla ta cena z burzy 500 euro. Protože co nám hrozí? Hrozí nám to, že my zastropujeme cenu elektřiny na 250 pro odběratele, ale ona se bude kupovat na burze za těch 500 a možná, že vyleze ta cena ještě na těch 1000, protože ty burzy jsou manipulované, tak ta cena je tam manipulovaná. Takže ten rozdíl pak musí někdo doplatit, to znamená stát, a my vlastně se budeme zadlužovat a stejně to zaplatíme. Takže tohle je můj rozbor a návrh té situace a já jsem vlastně, teď pan ministr Blažek napsal, že jsem člen jeho pracovní skupiny. On si přečetl ty moje práce, on mě tam pozval, oni tam přednesli tento návrh, který je v dvou variantách. Já jsem tomu s kolegama Janečkem Noveským a tak dále vlastně udělal jenom takové praktické posouzení, kolik by asi vyšla ta cena, kdyby se tímto způsobem udělala. Vyšlo nám to, že by to bylo nějakých 50 eur pro těch ČES, proto jsme to zvýšili na 100, protože tam musí být relace s těma ostatníma dodavatelama, aby neskrachovali a tak dále. Jo. Takže když bych to bral, tak tato cena, těch 100, by potom byla i v relaci s tou cenou plynu. Ona by to bylo skoro stejné, protože se jedná o to, když by ta, dejme tomu, cena elektřiny byla moc nízká zase, tak se vrhne milion odběratelů z plynu na elektřinu a budeme mít blackout. Takže tohle jsme vlastně domysleli a předali panu ministru Blažkovi. No a on vlastně reagoval tím, že já jsem člen jeho týmu, i když jsem tam byl jenom jednou. Ale tím chci říct, že i v té vládě jsou dneska lidé, kteří jsou schopní přemýšlet a vymýšlet ty varianty, které by vyhovovaly České republice a jejím odběratelům. To je první člověk ve vládě, který toto udělal. Takže to my zase oceňujeme, ať už tedy ti, kteří organizovali demonstraci, nebo ti, kteří tam mluvili, tak vlastně nejsme žádní extrémisté. Já jsem na seznamu extrémistů. Já jsem na to pyšnej, protože tam je profesor Pirk, no tak možná někdy půjdeme na kafe a budeme si vysvětlovat, jaký jsme extrémisté teda, jo. Ale jsou tam jako lidé velmi, kterých si považuji, když bych se díval na ten seznam, takže to je prostě jenom důkaz toho, že za to, co jste teď slyšeli, za to, co jste slyšeli, já jsem dezinformátor a každý, kdo má jiný názor než tato vláda, je dezinformátor. Takže tady vidíte, kam to vede, ale najednou ministr Blažek zjistil, že ti lidé jako Janeček, Štěpán, Noveský, Beran, Vytázková, vlastně jsou také odborníci a už všechno tohle, co nastane, předvídali před 2-3 rokama. Chtěli po vládě, aby přijala 6-7 opatření, které by nám touto dobou ušetřili 300 miliard korun za rok, to můžu říct naprosto bezpečně. A ty teď nemáme. A jsme v situaci, kdy máme skutečně nejvyšší cenu v Evropě, elektřiny a nejvyšší na světě, kdybychom vzali v úvahu
kupní sílu obyvatel. Hmm, a to máme nejnižší výrobní náklady pomalu na světě. A že já tohle říkám, tak jsem dezinformátor. No tak proto jsem u vás, protože jsem taky v dobré společnosti, protože tady se mluví taky pravda, nebo když se nemluví pravda, tak je tady snaha se upřímně té pravdy dopátrat. Jo? Takže tohle je na tom příkladu té elektřiny vysvětlený. A abych to prakticky dokončil pro lidi, aby to bylo úplně srozumitelné, tak to znamená, že když někdo bude topit elektřinou a bude protopit třeba 20 MW hodin nebo 2000 kubíků, kdybych to přepočet, pro někoho srozumitelný, tak při téhle cenách zaplatí 200 000 korun za nadcházející zimu. U těch zastropovaných cen. Ano. U plynu 100 000 za rok. Když bude mít ty 2000 kubíků, když bude, a to je, bych řekl, to je barák střední velikosti, který je průměrně zateplený nebo ne. Když samozřejmě má dobře zateplený a všechno, ta spotřeba může být nižší než těch 20 MW hodin. Mezi 10 20 to bude, takže mezi 100 a 200 tisícema zaplatí za tu elektřinu. Což teda, jak jsme říkali, je dvojnásobek proti tomu, co bylo před rokem, jako bych řekl. Jo. Takže tohle to je, bych řekl, to srovnání těch všech cen, o kterých jsme v poslední době slyšeli a kterým asi lidé moc nerozumí, protože se to furt střídá. 1500, 250, najednou tady říkám 100, tak tady jsem se snažil logicky vysvětlit, nemusím to už vysvětlovat, na plynu je to podobné, říkám jenom ten závěr, když budete topit plynem, budete platit polovic. Prostě pokud máte kondenzační kotel, tak je to účinnost 90% doma, tak by se mělo platit při stejné spotřebě polovic a než za tu elektřinu. To znamená zastropované ceny 100 a kdyby 100 tisíc, anebo kdyby tedy jste ušetřili, tak mezi těma 50 100 tisícema korunama za rok. A teď teda závěr. Tak tyto ceny jsou takové, jak jste říkal, to lákadlo. A to jste řekl geniálně doslova, jo? To mě vůbec nenapadlo. Takové případy jsou nejlepší. Prostě na tom, jak se ta cena dá vytáhnout, pak se teda srazí, ale ona je pořád ještě dvakrát větší, ano. Nebo nejméně dvakrát větší, než by měla být, aby ty producenti pokryli náklady, vytvořili zisk a zainvestovali a ještě vyplatili dividendy. Teď při těch cenách 50-80 euro ten ČES vyplácel dividendu obrovskou. Jo, větší, než když potom meziročně zvýšil zisk o 100%. To je absolutně nelogický taky. Podívat se na ČES, to by bylo taky zajímavé na jeho hospodaření. Jo. Takže to sražení té ceny vůbec neznamená, že by se nevyplatily dividendy. Vyplatily by se minimálně ve stejné výši mezi těma 40-50 korunama, tak jako to je poslední dva roky. Jo. Takže to je asi ten první takový závěr vysvětlující. Pane Štěpáne, jenom pro vás, vážení posluchači, pan Štěpán není zvyklý oslovovat ho akademickým titulem, stejně jako já, takže je to pan Vladimír Štěpán. Takže pane Štěpáne, otázka taky další. Pan premiér Fiala prohlásil na otázky novinářů některých, proč Česká republika nevystoupí z evropské burzy v Lipsku a Frankfurtu, myslím, že je, když má asi 72% akcií a bylo odpovězeno, že to nemohou udělat z toho důvodu, že by poškodili minoritní akcionáře. Já jsem se podíval na té minoritní akcionáře a tam jsou většinou americké, ale i německé penzijní fondy. Tak vysvětlete jako odborník, co brání České republice, abychom vystoupili z evropské burzy, prodávali si tady svoji vlastní lacině vyrobenou energii za slušnou cenu a jenom přebytky podle pana inženýra Berana, který je taky u mě častým hostem, tak je to asi 20% výroby, tak jenom ty přebytky neprodáváme ven, tak je to normální obchod. Tady to je zrůdnost. Jak to vidíte vy, jak byste to vysvětlil by? Tak předně já bych řekl, že se nemusíme vůbec bavit o žádném vystoupení z burzy. My jsme jako sice
tam zaregistrovaní a můžeme tam obchodovat, ale taky nemusíme. To znamená, že na burzu můžeme dodat nula a vůbec nic se neděje. Ale to řešení je to, s čím přišel pan ministr Blažek a vychází to, nebo je to ve shodě i s těma našima úvahama. My bychom to ještě řešili trochu jinak, ale to můžu říct, jak bychom to řešili. Tak to vlastně znamená, že vy tu cenu zregulujete. Vy řeknete, pokryju vám náklady a přiměřený zisk a za tuto cenu prodám svým odběratelům. A nejsem na burze. Vůbec tam nemusím být. Když to teď se děje to, že když mám třeba výrobu včera 70 terawatthodin, 60 potřebuju doma, 10 vyvezu. Ale nakonec zjistíte, že i když, jak říká Hynek Beran, se nevyveze víc než těch 20%, třeba jo, z té vyrobené elektřiny, ano, fyzicky, tak my dodáme na burzu třeba 60-70%. A teďka ČES to tam prodá, ČES prodá na vývoz za 90 euro. A my to zpátky jsme kupovali za těch 500 euro. Tuhle tu levně vyrobenou tam a zpátky. Tohoto bychom se zbavili, plus všech těch poplatků a záloh a všeho takového, kdybychom vzali tento princip regulace cen a přiměřeného zisku, na který máme právo. To je to, jak zase říká Pavel Janeček, když přece elektřina není zboží jako něco jiného, jako auta nebo něco takového, to je prostě veřejný statek a tak se s ním má a musí zacházet. A protože my nemáme plyn vlastní, tak ten základ energetiky opravdu, zejména v době krize, pro krytí nouzových situací, musí být ta elektřina, kde máme tu zálohu 10-15 terawatthodin, které můžeme, ale nemusíme vyvést. Takže ono je to velmi jednoduché. Druhé to řešení zase je, to, co jsme navrhovali my, je právě to Slovensko, že teda oni tam vydali zákonem, který schválila vláda, že ukládají zisk z nadměrného zisku výroby z jaderných elektráren a ve výši 50%. A když toto slyšeli majitelé těchto elektráren, no tak řekli, víte co, my se radši dohodneme na té pevné ceně na 3 roky. A bude to 62 euro. A stát toto stáhnul. Protože toto, když vydáte, je to nenapadnutelné. Minoritní akcionáři nemají šanci. Vy to můžete udělat během 3 neděl. A to je zase rozdíl proti návrhu ministra Blažka, protože to bude nějakou dobu trvat. Takže, rozumím, vy musíte tu regulaci spočítat, tamhle to schválit, tamhle to schválit. Tady stačí jedno rozhodnutí vlády a o tom, o té dani z mimořádného na ČES, jenom na ČES, na ty jaderné elektrárny. A je to za 3 neděle hotový. Já bych to udělal a tím získám čas, třeba do konce roku, abych si připravil tu druhou variantu té regulace, bych řekl, těch cen na základě výrobních nákladů a zisku. Jo, prostě ono se to může doplňovat, já se jenom obávám, že tady ta varianta pana ministra Blažka, že známe to u politiků, spory, hádání, tento schválí, tento neschválí a on běží měsíc, 2,5 roku a je to pryč. Jo? Takže mně se nelíbí to, co vláda rozhodla, je zase typický. Administrativní zastropování na úrovni, co ty lidi snesou, aby nešli do ulic. Jo? A teď se baví s průmyslem, co ten průmysl snese, aby neodešel do zahraničí. Ale vám půjde stejně, protože jestli tam ten Maďar má plyn za 6 korun a tady řekli, že bude za 30 a já jsem sklárna, kde mám 50% nákladů nebo 60, mi jich tvoří náklady na plyn, no tak kam se přesunu, budu tady. Jo, takže ono je to zase, některý ten průmysl tolik toho plynu třeba nepotřebuje nebo elektřiny, ale většina těch našich odvětví je energeticky náročná. Takže takové ty sklárny a podobně, ty menší, se můžou přesunout u těch hutí a oceláren a tak dále. Je to horší, ale pomalu nám tady zmizí z republiky průmysl a já si myslím, že toto zastropování nám to nevyřeší, protože jak jsem to uváděl na tom příkladu toho plynu, tak
To je krásný. Já jenom takový ještě na závěr, abych moc nemluvil, ale myslím, že to může být zajímavý pro všechny. Volal mi obchodník ze Španělska, protože mě teď volají z celého světa, jak to letí ty informace. Tak mě volal a říká, pane Štěpán, co tady blbnete včera a vůbec. Já tady mám fabriky, já ji mám v 30 státech po světě. A víte, za jaký ceny já tam kupuju plyn jako pro průmysl? Tak já vám to řeknu. V Arábii, Maroko a Libie a tak dále, 10 korun za kubík. Indie, 10 korun za kubík, kupuje moje fabrika. Spojené státy, 4 koruny za kubík. Rusko pro svůj průmysl 2 koruny. Česká republika, 60. A teď, když to slyšíte, teď je to zastropovaný na 30. Ale kdybychom zůstali na té burze, jak jsme říkali, že zastropované ceny jsou poloviční ceny toho, co je teď na burze, tak je to těch 30 proti 60. Takže vidíte, že těch 30 to vyřešilo jenom tak, aby se prostě uklidnila ta sociální situace, aby se trošku uklidnil ten průmysl, ale jako ten průmysl zase při těch cenách 60 a víš, by tady nepřežilo nic. To jsme tady umřeli hlady a všechno. Teď teda část průmyslu přežije, zejména ty malý a tak dále si nějak poradí. Jo? Ale není to pořád ještě to řešení, protože tady platí jedna zásada. Ten průmysl potřebuje dvě věci. Potřebuje stejnou cenu, jako má průmysl v okolních státech, protože musí být konkurenceschopný. A je mu jedno, jak je vysoká. Jenže když to porovnáte, ať si vezmete plyn, elektřinu, benzín, něco, všechno, co se používá, tak zjistíte, že všechno je u nás výrazně dražší. A to zastropování to asi nevyřeší. Jo? Ten rozdíl těch cen. Takže to je jedna věc. Druhou, co oni potřebují, aby zainvestovali, no tak ta cena musí být na nějakým základě, musí být objektivní základ, který budu schopen držet a budu schopen zafinancovat několik let. Ale já toto vyhlásím administrativně, tyhle ceny, a za rok to změním. Protože mě zase napadne něco jiného. Nebo mi ta cena na burze uletí zase z těch, dejme tomu 500 u elektřiny, zase na těch nesmyslných 1000, protože tam opravdu chybí ta elektřina. Tam prostě tam není nabídka. A cena na burze se tvoří poměr nabídka-poptávka. Poptávka je veliká a bude vzrůstat, nabídka bude spíš klesat. No takže z těch 500 to vylítne zase na tuto nesmyslnou cenu třeba, jo? Takže oni za rok potom řeknou, no jo, ale ta cena už není 500, tak já vám to zvyšuju. A to ten průmysl, když si máme tyhle dvě věci, že bude mít vyšší cenu a nepředvídatelnou, no tak bude pryč. Tohle to nevyřešilo. Předpokládám, že ten průmysl to asi dneska, nebo kdy mají to setkání, tak té vládě řekne a uvidíme, s jakými cenami přijde zítra. Ale já říkám, pro nás je ideální řešení v tuto dobu. 100 euro u elektřiny na megawatt hodinu, obyvatelstvo, průmysl, dvěma metodama, buď to regulací, výrobní náklady, zisk, nebo slovenská cesta, vydám zákon o zdanění ČEZu a ty ostatní se musí přizpůsobit, ty dodavatele. Tam stavím tu maximální cenu, buď to na to půjdou, tak jako na Slovensku a řeknou, je to 62 nebo berem 100, anebo na to nepůjdou a pak odvedou 100 miliard. Do státního rozpočtu, jo? Protože ty zisky tam jsou obrovské z výroby z jádra. Takže tady jenom tím chci říct, když jsem včera byl v Českém rozhlasu, kde mě 4 politologové přesvědčovali, že jsem extremista a že ta manifestace nebyla odborná, ale že to zneužili politické strany a já nevím co, tak jsem jim přesvědčoval, že 99% lidí tam přišlo proto, aby si poslechlo nezávislé odborníky, kteří se nedostanou do televizí, ale já občas jo, s Pavlem Janečkem, musím říct, ale třeba jenom my nějak, a kteří teda tam vlastně uslyší, co navrhujeme, co jsme vymysleli, protože my pořád vymýšlíme. A tohle to, co jsem teď řekl, to je sice můj návrh, ale je to z celé té skupiny takové nashromáždění všech těch našich poznatků, zkušeností. Takže myslím si, že když jsme potom říkali, tato vláda není schopná řídit tento stát. Prostě z těch ekonomických důvodů.
A je mi jedno, jaký jsou tam osoby, i kdyby se ty osoby změnily. Samozřejmě někteří můžou pokračovat, jsme zmiňovali třeba ministra Blažka, že? Ty, kteří přemýšlí nějak, ale třeba Andreje Babiše přeci vláda taky není řešení, prostě zadlužit stát, tak jsme to vzali obecně. Tady na základě toho, že tady bylo 100 tisíc plus doma další, tak 28.9. to bude 300 tisíc, protože to bude v 10 městech. A promluví už tam jenom odborníci bez politiku, aby to někdo nezneužíval, že tam byli politici a já nevím co. Takže tyto odborníci, kteří se tam shromáždili, a není to jenom energetika, je to i zemědělství v zoufalém stavu, dálnice, voda, lesy, všechno to vidíme, jo, kam to za ty poslední vlády, kam to dospělo, do totální katastrofy. Jsme prostě na dně Evropské unie, jsme nejvíce zadlužující stát se v Evropě, jsme stát, kde banky mají zase rekordní zisky, které odvádějí. Energetické společnosti zvýšily své zisky o stovky miliard. A na druhou stranu tady máte lidi, a může jich být milion nebo dva, a nebo i víc, kteří prostě nezaplatí, nejsou schopní zaplatit za ty energie, za to zboží, chleba a to, co potřebují, a školy a všechno, co dneska je, prostě nebudou schopni to zaplatit. Takže já řeknu na závěr něco, co říkám teda už teď často a asi už budu trvalé na tom seznamu extremistů nebo dopadnu ještě hůře. Já tvrdím, že tato vláda mě nepřesvědčila, že jejím cílem není to, aby prostřednictvím vysokých cen energie, prostřednictvím vysoké inflace a prostřednictvím daně z nemovitostí na základě tržní hodnoty, to znamená ze současných 50 tisíc zaplatíte 200 tisíc, nezlikvidovala tady průmysl a to obyvatelstvo. Protože tyto pověsti se šíří okolo, jde to i ze zahraničí, a tak já jsem si ověřoval, jestli ta vláda skutečně tedy jako pracuje ve prospěch to, co slíbilo ODS. Budete se mít všichni dobře. Všichni, obyvatele i průmysl. My se o to postaráme. No tak se postarali. Ano. Takže jestliže neplní tyto volební sliby, mají právo vládnout, jestliže nepřicházejí s takovým řešením, jako jsem říkal já, ty dvě, ať už toho ministra Blažka, nebo to, co my jsme převzali z toho Slovenska, aby někdo neříkal, jestliže nepřicházejí s ničím, jenom administrativně toto zastropují. Oni třeba nebyli schopni koupit zásobník na plyn za 12 miliard. Teď kvůli tomu zaplatíme 300 miliard korun navíc. Protože tam jsme si mohli uskladnit plyn za 20 korun, teď ho dostaneme od Němců z těch zásobníků za 60 nebo za zimní cenu až 90. A to je třeba 200 miliard korun rozdíl, který někdo musí zaplatit. Jo? Takže to je ta cesta, jako přivázat se na Německo, LNG terminál, plovoucí plus německé zásobníky na našem území. Tak to je polská cesta, kteří mají založenou tu plynárenskou koncepci na tom, že kupují norský plyn a LNG. A cenu od ledna zvyšují 15x. 15x, pozorňuji. Tak kolik si myslíte, který plyn je nejdražší dneska? Norský. A pak to LNG. Ano. Takže když někdo chtěl zastropovat ceny plynu a říkal premiéra pan Sikela, že kvůli tomu Rusové přestanou dodávat plyn, tak se tam museli hrozně smát. Protože kdo přestane dodávat plyn, budou Nonové a dodavatele LNG. Protože oni prodávají dráž, než je ta zastropovaná cena. To se tam hoši nějak nedohodli. Ten Rus prodává daleko níž, za daleko nižší cenu, násobně. A oni si vlastně proti sobě udělali bič, že vlastně nebudou schopni sem dodat ani LNG, ani koupit plyn ze zásobníku. Při té zastropované ceně třeba 30 korun. Jo? A teď vidíte zase, jak nesmyslnou koncepci ta vláda, LNG terminál, do kterého nemají plyn, budou to kupovat za spotové ceny v době, kdy plyn není LNG a to je léto. A bude zima a bude se jim topit a chybí v celém světě. Tak nám tady vyprávějí pohádky o tom, jak se nahradí 200 miliard kubíků ruského plynu. Když ten zásobník, který je tam v Holandsku, je na 8 miliard.
a postaví se několik dalších tuto zimu, dobře, tak to bude třeba 30 miliard, co se ženou 40. Ale co těch dalších 150? Jo? A to vidíte tu, a proto já jsem vždycky až steklej vždycky, když jako něco takového. A občas zvyšuju hlasy v té televizi nebo někde, jo, když slyším ty geniální analytiky provládní, jaký nesmysly to tam vykládají. Jo. Že prostě to je úmysl nebo hloupost. Jo. Ale já říkám, že prostě toto je totální katastrofa. Tady nikdo nepřemýšlí. Tady došlo k degeneraci řízení energetiky. Ale asi i zemědělství a něčeho dalšího. Takže tím jako, to jsem chtěl říct něco i o tom plynu, teda, abychom věděli. No. K tomu plynu se ještě teďka vrátím. Pane Štěpáne, já jsem se někde dočetl, že Nord Stream 1 právě kvůli těm turbínám a jáným všem těm obstrukcím, Rusové to nazvali, že jsou tam obchodní sabotáže, takže přestali dodávat Nord Stream 1. Zároveň ruská strana oznámila, že je ochotná a schopná okamžitě spustit Nord Stream 2 za stejné ceny, jaký byly dohodnutý, protože je natlakován v pořádku a je jenom na tom, aby se dohodli. Jak to tedy bude? Protože Nord Stream 2 samozřejmě zakazují Spojené státy, aby přišli o kšeft. Ale, pane Štěpáne, budeme mít vůbec čím v zimě nejenom topit, ale i vařit? No, když máme ty dva plynovody, každý má kapacitu 55 miliard kubíků, to znamená, když by teď, když Nord Stream 1 prakticky není v provozu, tak kdyby těch, bych řekl, ročně 55 miliard kubíků přibylo, spotřeba ČR je 9, tak je celkem jasné, že by bylo dostatek plynu i v České republice. Teď myslím, ať už Nord Stream 1 nebo Nord Stream 2. U toho Nord Stream 1 tam právě ty Němci měli zasmlouvaný plyn ještě na základě dohody paní Merkelové a Schrödera, premiéra, někdy na 6 korunách za kubík. Což je směšná cena. A dneska, když si to vememe jako na ty poměry. Jo? Ano, ano, ano. A vlastně bych řekl, ten Západ si naběh bych na ty svoje protiruské sankce a ten Siemens a oprava turbíny, tím způsobem, že vlastně potom to Rusko řeklo, no podívejte se, vy jste si asi spletli dobu, my už vůbec nepotřebujeme k vám dodávat plyn. Pro nás to není vůbec zásadní položka příjmu. My jsme prodávali hrozně moc plynu za hrozně nízké ceny. No tak teď, když nebudeme prodávat nebo třetinu, tak za to dostaneme stejně, protože ten náš plyn bude chybět, ale i Norsko zneužilo ty ceny. Všichni ostatní dodavatelé zvýšili ceny. Cena LNG takzvaně tržně může být tak vysoká a v zimě bude 50, 60 i 80 korun třeba. Protože plyn nebude a bude potřeba. Jo? Tak zkrátka vlastně ten Rus potom, když to vyváží, a třeba to kupují i Američani, Číňani a pak nám to sem dodávají jako LNG, což je taky fraška. Takže jako ten Nord Stream 1, jako těch 6 korun, tak vidím, že bych trochu podezříval to Rusko, že tam říkají těch 6 korun a tak, no a proč by jsme jim to dávali. Teď nám tam posílají nějaké rakety nebo co, jak jsem čet, tomu já nerozumím, ale stěžovali si na to. A druhá věc, to je Nord Stream 2, vy říkáte za stávající ceny, jaký to jsou? Jaký jsou stavy? To jsou ty, co byly podepsány před 20 lety v tom kontraktech, který tam ještě běží. Na tom Nord Streamu 1, ale nedodává se, protože Rusko, bych řekl, si vzalo teda za důvod protiruské sankce. Říká, protiruské sankce, jak se neobrátí, turbina se neopraví, když šáhnete do něčeho, což známe doma taky, tak se pokaží 10 dalších věcí, takže budeme opravovat celou zimu. Jo, takže potom je ve hře a oni tlačejí na ten Nord Stream 1, teda Nord Stream 2, aby se zprovoznil. A tam je otázka, za jaké ceny. Tam si nejsem jistý, že to je zrovna za tyhle ceny, které byly dohodnuté někdy před 20 a déle rok. Čili ty dlouhodobé kontrakty, jak jsem znám a dělal jsem, ty obvykle dřív byly 20 leté. Teď jsou třeba i 10 lety, ale dřív bylo 20, 25 let. Takže 20 let starý ceny 6 korun, tak to asi už ne. Takže vlastně na tom Nord Streamu 2 i ty Rusové vydělali, a já je podezřívám víc,
ale zaplať pánbu za to. No tak vydělaj 10 korun třeba, nebo místo 6, jo. Furt skvělý pro nás a pro všechny, jo. Kdyby to sem přišlo. Problém je, že my to z Německa nedostaneme za těch 10, ale ono to půjde takzvaně na burzu, tato ta nízká cena, a německý Uniper nebo další RV obchodník nám to sem dodají za těch 30-40, jo. A vydělají na tom. Takže tam jsme u dalšího problému, že my jako skoro jediný v Evropě nemáme ten dvoustranný dlouhodobý kontrakt s tím Ruskem za tu levnou cenu. No, takže Nord Stream 2 podle mě je tento problém, že už asi to je za trochu vyšší ceny a výhodnější. A jako kdyby se ty strany dohodly, tak nic proti tomu, ale Rusové už říkají, tím, jak jsme teď vám nedodávali a my plynofikujeme Rusko, my vlastně, vy jste nám zadarmo dali 50-70 miliard kubíků, protože za to platíte třikrát víc vlastní hloupostí. Tak my za ten plyn, který jsme takhle ušetřili, tak my si splinofikujeme půlku Ruska, co ještě nemáme. A máme to zdarma. A fabrikám budeme dodávat za ty 2 koruny. Jo? Takže, a budeme z toho vyrábět i elektřinu. A hnojiva a všechno, co i ta Evropa potřebuje. Takže tady jenom vidíme zase tu hloupost Evropské unie a Česká republika na čele, jak absolutně nezvládají tu situaci. Jo? Že teda Nord Stream 2, ne, protože Američanům se to nehodí, protože by nemohli dodávat LNG za ty vysoké ceny, plus další státy, Nigérie, Austrálie, Katar a další, samozřejmě taky určitě by byli proti Nord Streamu 2. No prostě je to jenom kšet, to nic jiného nejde. No, ono se říká, že ty sankce proti Ruské federaci odnese nejvíc Evropa, protože na Američany se to nevztahuje, oni si zvýšili asi o 20% obchod s Ruskem, ale chci se zeptat, pane Štěpáne, vede vůbec přes Českou republiku nějaký plynovod, abychom si udělali podobně, jako to mají Maďaři nebo Rakušani anebo Němci, přímou dohodu a smlouvu s ruskou stranou, kdybychom samozřejmě k tomu měli patřičnou vládu. Ale bylo by s čím ten plyn z toho Ruska, ten lacinější plyn z toho Ruska, sem dostat vůbec? Víte, z tohoto pohledu my jsme plynárenská velmoc. My máme potrubní systém s hodnotou 450 miliard korun, asi čtvrtý největší v Evropě na kapacitu. Dvakrát větší než Rakousko, nebo Maďarsko, nebo jiné státy, nemluvím o Bulharsku a jiných. My máme obrovskou kapacitu, daleko větší než Německo, transitní. Jo? A protože původně už od těch 70. let veškerý transit plynu z Ruska na západ šel přes nás. Takže my tady máme 4 plynovody vedle sebe s obrovskou kapacitou a vlastně teď už ten počet těch předávacích míst do Německa 1, 2, 3, je tady více míst. Takže z tohoto pohledu není vůbec žádný problém. My to máme, skutečně na to máme napojené i zásobníky, tak jak se tady říká vlastně, když bychom brali RWE a Karla Komárka, ještě do toho ty zásobníky, tak máme až 3,5 miliardy kubíků, které jsou těsně u toho transitního plynovodu, nebo dokonce napojený jenom na transitní plynovod. To znamená, že my vlastně můžeme z toho východu přepravovat, když máme 9 miliard, kdybychom přepravili 50 miliard, tak to přepravíme. To není vůbec žádný problém z východu. Problém je, když to začneme přepravovat ze západu nebo ze severu. Tam teda jsou potom úzká místa. A teď třeba, jak během posledních dnů, se těch 6 miliard kubíků, co se dopravovalo, sem do České republiky za velkého jásotu, že to je norský plyn, tak to skutečně je ten extrémně drahý norský plyn, jak jsem říkal. On skutečně protek, on má o 10% vyšší výhřevnost než ruský. On se sem asi fyzicky nějak dostal, ale je to pár dní a je to v létě, když je spotřeba 6 milionů. Co až bude 60 milionů za den? To se sem dostane přes to Německo kudy? To ano. Už bych jako pochyboval silně, pokud by právě nebyl, to znamená, že by nebyl zprovozněn ten Nord Stream 2 a že by teda se napojili v Německu ty plynovody na ten Nord Stream 2, na ten Eugal a tímto plynovodem, který má kapacitu přes 30 miliard, by se dopravil sem plyn a do Bavorska.
Protože Bavorsko je závislé na nás, co se týče dopravy plynu do značné části. Jo? Takže jako pořád ještě, bych řekl, máme takové určité trumfy v ruce, že pár desítek miliard kubíků, který by šlo přes nás, bylo určené do Bavorska normálně. To teď Bavorsku chybí. Oni tam nemají moc zásobníků, oni mají hajdak v Rakousku a žádný pořádný jiný zásobník. Takže my jsme tak trošku na stejné lodi jako Bavorsko, spíš než ten zbytek Německa, který je na tom jinak, má přístup i k tomu norskému plynu a z vlastní těžby a tak dále. Jo. Takže to není na území ČR není žádný problém. Tento plynovod vlastně vede z Ruska přes Ukrajinu a Slovensko. Když mluvím o té kapacitě naší, tak kapacita slovenská je ještě větší, protože tam je ta větev, která vede za Bratislavou jako do Rakousko, Itálie, Chorvatsko. A ta Ukrajina, ani nemluvím, tam je obrovská kapacita. Jo. Takže trasa z Ruska přes Ukrajinu a přes Slovensko je schopná nás zásobovat naprosto bez problémů a desítky let naprosto bezpečně. Tady došlo k problému z hlediska bezpečnosti. Ukrajinci, bych řekl, si vymysleli, že kompresní stanice je jejich sochranovka, že ji musí uzavřít, protože to vede přes nebezpečné ruské území. Jo? A tím pádem se ta kapacita snížila. Přesto je tak velká, že klidně by dopravila plyn pro potřeby střední Evropy k nám. Jo? Takže tam jde o to, kdyby Česká republika, kdyby ta vláda k něčemu byla, tak řekne, víte co, Ukrajinci, tak si udělejte pořádek na Sochranovce a koukejte sem dodávat plyn a inkasujte si za to miliardy dolarů za ten tranzit ruského plynu, protože vy chcete samou pomoc, že se na vás skládá Evropa a my. A vy vlastně odmítáte tranzitní poplatky v miliardách dolarů za tranzit plynu. A poškozujete i nás, tak proč bychom vám pomáhali? Nehledě na to, že vy máte benzín za 20 korun a my za 40 a my vás dotujeme. Je to normální? Já nevím teda, jo, takže jásot, jak musíme Ukrajinu a všechno, ale ta Amerika a všechny, všimněte si politika a ekonomika. Političtí kamarádi najednou ekonomicky jsou doslova nepřátelé. Pomalu by se sežrali. A každý stát bojuje v Evropské unii dneska už na vlastní triko. Evropská unie neexistuje v tomto směru. Jo? Takže i my se musíme starat stejně, i my bychom měli chovat té Ukrajině s ohledem i na své ekonomické zájmy. Nejsem politik, nepletu se do válek. Ale tohle to mi vyšlo. A když někdo říká, vy nesmíte kupovat ruský plyn, jako mě včera řekli v Českém rozhlase, že tam proti mě posadili 4 politologi, nebo já nevím, jo, tak jak si to představujete, že jste řekl, že byste koupil ruský plyn? To bychom potopili Ukrajinu. Já říkám, výborně, běžte do Rakouska, který kupuje ruský plyn ve velkém. Ano. Řekněte Američanům, kteří za 100 miliard korun měsíčně kupují ruskou ropu a plyn, a pak to ve formě LNG vozej k nám, takže my nemáme ruský plyn za 10 korun, ale budeme ho mít za 60. Řekněte, zakažte jim a pak vám budu věřit. Pak teda opravdu ne. Pak je to opravdu sankce. A za druhý, řekněte mi, jaký přínos je těch ruských sankcí. Jaký je dopad na Rusko, kterýmu se zpevňuje rubl a má přebytek platebního a neví, co s penězma. Jo? A není tam vůbec žádná bída a nic prostě. Jo? Takže ono to Rusko může být za chvíli díky těm sankcím jako Čína, že začne zkvétat obrovsky. Na hlouposti Evropy, jo? Která se zničí, doslova se zničí. A pracuje na tom a jde to velmi rychlým tempem. Jo? Takže a my jako ČR na čele. Takže ano. S tím já mám problémy, protože když vidím, že tady ta trasa je volná, fungovala desítky let, Ukrajinci tam mají u našich hranic obrovské zásobníky, Slováci mají obrovské, Rakušáci my, ta trasa je naprosto bezpečná, což není u LNG. Tam ty zásobníky nejsou. Takže tam přijede loď, terminál, já nevím, 180 tisíc, nebo ta kapacita prostě té lodi, a vy to musíte dopravit tím plynovodem k nám. Ale tady nemáte zásobník. Ten je Němců. Tak co s tím ta vláda chce dělat? Protože spotřeba kolísa, ale to LNG, to je rovnoměrná dodávka. To jsem taky říkal, jak je tohle možný, že tady nikdo nepřemýšlí.
Jaký zásobník, jo? Protože po cestě může být nějaký zásobník na území bývalý NDR, ale to potřebují oni sami. Takže ty zásobníky vysloveně chybí, jo? Že teda, aby na tu naší spotřebu 9 miliard, jo? 3 miliardy máme v zásobnicích. A teď přijde ta zima, říkám, teď máme 6 miliard, 6, 8 milionů kubíků spotřeba. Najednou bude 31 den, pak bude 10, pak bude 50, pak bude 5 a to všechno vyrovnávají zásobníky. A my je nemáme. Jo? Takže mají je Němci, je tady údajně dohoda, údajně. Nikdo neřekl, je to podepsaný, nikdo neřekl za jakou cenu. A já se obávám, že bude hodně vysoká. Takže se nedivím panu premiérovi Fialovi, který odmítl zastropování ceny, že by Rusové přestali dodávat plyn. Ono je to přesně obráceně. Rusové by byli jediní, který by za tuto zastropovanou cenu byli schopni a ochotní dodávat plyn, ale Norové ne a producenti LNG ne. Jo? Takže zase mluvme si pravdu. Ano. Takhle to je ve skutečnosti. Pane Šepane, ještě jedna věc mě zaujala. Pan premiér prohlásil, že v zimě v případě potřeby by měla Evropská unie jako úžasný spolek, takže by měli třeba Němci posílat ten plyn v zimě nám, právě protože vlastně ty zásobníky. Já se ale obávám, protože jsem to viděl v případě covidu, jak Němci si zablokovali v Hamburku všechny lodě se zdravotnickým materiálem, který nepatřil jim, Německo bylo transitní zemí, ale přesto podle nějakého zákona Deutschland Erst, tak ho zablokovali a prodali si ho sami sobě. A když to patřilo České republice, Holandsku, nebo Nizozemsku, Dánsku, a oni to zablokovali, neudělají to též s tím plynem a my tady nebudeme si plyn vyrábět metanem někde v nějaké lidskou produkci? No, tady je to trochu jinak, protože my jsme si ty léky proti covidu zaplatili a oni nám je odmítli připravit. Ano, oni nám je nedali. Prosím? Že nám je nedali. No, oni nám je nedali, ale byli naše, ano. A oni nám je sebrali. Ano, tenhle byli... plyn je jejich, tak zásobnících. Zásobníky jsou jejich, plyn je jejich. Tady my, když bychom do toho šáli, do těch zásobníků, což můžeme za stavu nouze, když bude vyhlášený, jo, tak se dostaneme do sporu s Němcema, který řeknou zcela logicky, co si to dovolujete, měli jste se starat dřív, jo, měli jste dělat všechno jinak, než děláte, my tady se nesprchujeme a já nevím co, a vy si tady žijete a najednou, když je zlé, tak nám chcete zebrat náš plyn. Jo, takže asi my vám to vrátíme jinak. Jo, a nebo je druhá varianta, že řeknou výborně, tak se ho vemte, ale zaplatíte nám plyn plus ztráty našeho plynu, našeho průmyslu z toho, že nevyrábí. Což řekl ministr Haltek. Ten to řekl několikrát. Zaprvé řekl, my si, to je náš plyn a my si ho vememe, protože ho potřebujeme právě pro to Bavorsko. Jo, z těch zásobníků ten tranzit je napojený na Bavorsko právě, jo, přes Vajdaus. Takže tam je to logicky a desítky let se to dodávalo. A oni ten plyn nebudou mít, ty Bavoři. Jo? Třeba další část Německa bude, ale oni ne. Takže zcela logicky vlastně jediný ten zdroj toho plynu bude rakouský Hajdak zásobník, kapacita kolem 4 miliard, ale není plnej. A potom naše zásobníky, těch 2,7 miliardy RWE, který vlastně patří Němcům. Jo? Takže tam by byla veliká tahanice o to, aby nějaká část podle mě zůstala nám a na nějaký nouzové stav a regulační stupně 1, 2, 3, 5, 6, 7 a tak dále. Jako teď jsou optimisté Němci, že tedy mají v zásobnicích plyn a oni mají kapacitu asi 25 miliard kubíků Němci, že jo, což ale na ně, na tu jejich spotřebu, která se blíží někde 90 miliardám kubíků, zase není tolik, jo, takže oni mají vlastně, když nebudou mít ruský plyn, tak oni mají z Norska a z tuzemské těžby a tam z LNG z Belgie a tak, kryto jenom 40% svojí spotřeby. My teda nula, ale oni mají 40% spotřeby kryto a dál nic. Dál to musí být i nový terminály na LNG. A teď si představte, že je 5, minus 10, minus 20. No. Jo? To znamená, že pak ty zásobníky jedou na plný denní výkon těžitelný
který naše zásobníky mají velmi dobrý ty parametry, čehož celá logicky ty Němci využívají. Normálně si tam v těch kritických, nejkritičtějších momentech, když je léto, tak nám to nechají a podzim. Ale jak nastane tady ta zima, nejhorší, kdy všichni potřebují topit, tak si to vemou, podle mě, právě v kritických těch. A já jsem nikde neslyšel ani slovo. Ty dneska všechno řídí politici. Tam není jediný odborník. Ty bláboli, které jsou ty diskuze o ničem. Stokrát ty politici, jak tam chodí do těch televizí. No na to už se vůbec nedívám. To vůbec nemá smysl, protože to je jenom snůška nesmyslu. Takže, a vůbec neví, o co jde ty lidi, jo. Takže tohle jsou praktické problémy, které by někdo měl řešit. Je tam plyn Němců. Za prvé, dostaneme ho nebo ne? Je na to smlouva. Za druhý, když ho dostaneme, za kolik? Bude to 30, 50 nebo 90 korun? Nebo je to podle burzy? No jestli to bude podle burzy, tak totální katastrofa. To, co jsme se bavili, jo? Že ano, ano, ano. Tam bude třeba za těch 60, 80 korun. Nebo 90, jo? Za kubík. No a my tady máme zastropováno za 30, takže rozdíl ponese stát. No a jak asi se potom zadluží stát? Takže hrozí jak fyzický nedostatek, tak teda hrozí i to, že díky i tomu zastropování prostě ten stát se dostane, že prostě stát může zkrachovat, když to tak řeknu. Vysvětlete nám, pane Štěpáne, ještě, kdo stavěl ty zásobníky, které jsou na našem území, a proč se český stát, kteří ty politici jako debilové, to prodali tomu RWE? To je strategická, řekl bych, strategický bod pro existenci, nutný pro existenci tohoto toho státu, a oni to prodají cizímu státu, takže jsme se stali v podstatě rukojmím toho cizího státu nebo té cizí firmy? No, my jsme právě rukojmím toho cizího státu díky zásobníku a teďka nově podle té strategie pana Sikely a pana Fialy, tak jsme rukojmím i těch dodavatelů LNG a burzy, tam vůbec nic neovlivníme. Takže my jsme opravdu rukojmím, my jsme kolonie kolonií, tak jak oni to udělali. No. A my bychom to právě chtěli změnit, že zase budeme apelovat i to 28, nebo my to uděláme tak, že řekneme, pane Fialo, kupte ty zásobníky za každou cenu zpátky. Ano. Do vlastnictví. A jestli ne, tak odejděte. Protože už jste jednou porušil bezpečnost státu a vážně ohrozil. Díky tomu, že jste je nekoupil před rokem za 12 miliard, tak jste vážně ohrozil bezpečnost. Vysvětlení bylo, my to nechceme, my si můžeme uskladnit v ukrajinských zásobnicích. To nemůže říct normální člověk, jo, protože v ukrajinských zásobních kapacita je tam třeba 30 miliard kubíků, to je skvělý, ale myslíte si, že to sem dojde, když bude krize? To prostě někdo ukradne po cestě, to zmizí. A i když to bude náš plyn, tak zmizí, ani nebudeme vědět, kde. No, takže to není zrovna jistot a tohle vám řeknou. A jiný řešení pro bezpečnost nemají. Přivážou se na Německo, který nemá ani elektřinu, ani plyn. No. No, to je prostě úžasný. Takže jako tam skutečně tedy došlo k tomu tehdy, když po roce 89 Václav Havel, ale i prezident Klaus a další, vždyť je to jedno, kdo to vlastní, vždyť jsme Evropská unie, kapitál nezná hranic a takovýhle. Poláci nesprivatizovali vůbec nic. Ty odolávali tlaku Evropské unie, který jim říká, musíte zprivatizovat, a zákony vydávali všechno, nic. Slováci napůl, teď Slováci jdou ke dnu taky, protože se začínají být řízeni od někud jako my. Ano, ano. A Maďaři, kteří padli první na dno, protože prodali veškerou energetiku, banky a všechno po revoluci v domnění, že ty západní společnosti se o to budou starat lépe, tak zjistili, že ty západní společnosti jenom z toho tahají peníze a vůbec neinvestují. Takže Maďarsko se dostala úplně na dno, i Vyšegrádu, hluboko pod náma. A teď to vyvolalo situaci, kdy to chtělo silného muže, kdy přišel premiér Orbán, který dneska má neskutečně obrovskou důvěru Maďarů, protože on všechny ty firmy vyhnal,
A sice tak, že připravil legislativu, že jim dal tak nízké poplatky s takovou návratností, že mu to rádi předali a odešli. Jo? A to by se mělo udělat tady. Ano. Teď máme sítě, to můžeme udělat to samé. Ale to bychom museli mít vládu, která tohle chce. Ano, to bychom museli mít v čele vlády takového Orbána. Ano. No a to je to, jak říká Ivan Ovleský, jako my závidíme Maďarům jejich Orbána a Ukrajincům jejich Fialu. No, ano. Tak je to takový humorný, jako já nevím, jestli to vymyslel, jo. Ale když to tak, jako se na to dívám, tak já nevidím, že by tato vláda působila ve prospěch těchto obyvatel a tohoto průmyslu. Já to právě na téhle konkrétní věce, co tady říkám, a můžeme pokračovat dál a dál v ropě třeba, jo? Ano. A v plynu, proč maďarské Innogy tady prodává odběratelům za dvakrát vyšší ceny to samé Innogy na Slovensku poloviční. Proč Orlen, který vlastní rafinerie u nás i v Polsku, tady má marži 50 korun, v Polsku 5 a tady to nikdo neví a nikdo nic nedělá. Ano, ano. No, my jsme dojná kráva, ale už se nám směje celý svět. Jdeme na dno Evropské unie a banky pořád bohatnou a bohatnou. A nikdo s tím nic nedělá. Jenom se povídá a povídá pořád dokola. Jo, a pořád nic. A teď nějaký první výstřel. A ten je kvůli tomu, to je kvůli té pražské demonstraci. Toho třetího. A 28. musí přijít 300 500 tisíc lidí musí, jestli chtějí přežít v tomto státě, jestli nechtějí přijít pro vodomy a jestli nechtějí, aby byl zlikvidován průmysl. Já to takto vidím a je to čistě odborné energeticko-ekonomický pohled. Tohle není to žádná zaujatost. Jsou to ty důvody, co jsem říkal, a jestli někdo z vládních ekonomů, energetiků to vidí jinak, já s ním rád půjdu do televize. Jo, si to rozdám. Ano, oni si totiž ještě teď už teprve lidi začínají uvědomovat, že tady to, co se u nás děje, takže to je zaprvé naplánovaný a za druhé, že to má ještě ten druhý efekt a to je, že už tady je všechno rozkradený, takže tady, to, co tady zbylo, tak zaprvé jsou poměrně vysoké úspory lidí, obyvatel, a za druhé poměrně vysoký počet vlastních soukromých nemovitostí oproti jiným západním zemím. No a přesně tak. O ty se teďka jedná, pane Štěpáne. O ty ale, teď bojujem. Přesně tak, ale tohleto téma bych ještě rád otevřel, protože to je na další diskuzi trošičku po přestávce, protože teď se nám blíží 20. hodina, kdy máme přestávku, abychom si odpočali. A taky lidi, protože ztrácí po hodině, ztrácí pozornost, tak aby se odpočali a znova se nabudila pozornost. Tak poslední taková krátká otázka jenom. Tady jsme volali po tom, že by tady měla existovat jakási stínová veřejná a veřejně známá stínová vláda odborníků, kteří by lidem i té vládě v podstatě neschopné, zločinné, kteří by říkali, jak se to má dělat. Uvažujete vy a vaši kolegové odborníci o něčem podobném? No, my samozřejmě už ta jména máme. My jsme je představili 3.9. na tom pódiu, Jandejsek, zemědělství a tak dále. Ano, já vím. A já teda, my ty jména máme teda připravený a my se jako nevnucujeme, ani pokud jde o ty organizátory demonstrace, ani té naší skupiny. Ale celkem logicky čekáme tu otázku, mluvíte, říkáte, jak se to má dělat a máte taky lidi, kteří by to udělali. Tak si myslím, že máme a ten seznam je první a můžou tam být jiní lidé. Já chci říct za sebe, že já už jsem tady, slyším pořád kolem sebe, že bych měl být ministr průmyslu, tak nebudu. Jo, nebudu, protože já chci být mimo, nestranej, aby to nikdo nezneužil. Já to chci kritizovat, i když tam budou ty noví, úplně jako nezávislej a nechci za to ani korunu. Ivan Noveský to zkouší jako senátor, ministrem průmyslu taky nebude a odmítl by to. Pavel Janeček, ten podle mě by byl třeba vhodný kandidát na toho ministra průmyslu, protože dělal generálního ředitele pražských plynáren a je to podnikatel. Tak to je jenom takový příklad, že vůbec to nemusí být tito lidé, ale řeknu, že tato i ta demonstrace pro mě přinesla jeden neskutečný poznatek.
zase se obnovilo něco jako národní obrození, které bylo v 19. století, protože já už jsem asi v 5 spolcích, kdy teda, oni právě, že mluvím do té energetiky, ale i do životního prostředí ekonomiky, tak si mě tam různě zvou takové ty spolky a jední se snaží zaměřit na vzdělávání, zejména mládeže, jo, která, což teda hrozně zřejmě zaostalo. Jo. Jiný spolek přemýšlí, jak by měl být řízený stát po Fialovi. Asi úplně jinak, než je to teď. Tam těch rezerv a všeho je strašně moc, takže tam je ta otázka dobrý. Až tato vláda to přivede ke krachu, což se stane brzy, no tak pak ale někdo musí říct, a jak se to bude řídit, jaký lidé a jak, s jakým programem, že jo. Takže tohle všechno taky se řídí. A jsem rád, že takové skupiny vznikají jak na takové té úrovni normálních praktických lidí, tak i na úrovni, bych řekl, takové už jako v 19. století. Mě tam ty hoši otevřeli oči, když říkali, hochu, podívej se, jak se stalo, že v 19. století úroveň českých obyvatel, ta vzdělanost byla nejvyšší v Evropě. To byly, že tam byli ty obrozenci, kteří vesničtí učitelé chodili po těch školách a vzdělávali ty lidi. Vlastenectví a vůbec zvyšovali úroveň. Literatura, všechno, dějiny. A to se děje teď znova. A díky tomu, co oni udělali, tak když potom přišla ta průmyslová revoluce a tak dále, tak my jsme měli nejlépe připravené lidi, kteří se toho chopili, pak se založili banky národní, které financovaly český kapitál a celé se to rozjelo. Stali jsme se průmyslovou velmocí, já nevím, 5., 6. největší životní úroveň v Evropě, Československo potom, že jo. No a teď jsme po roce od roku 89, 5 let jakž tak stabilizace dobré, pak to jde ke dnu a je to čím dál horší, že nejdřív nám přisoudili roli Montové. Pane Štěpáne, já bych jenom, jestli byste si to nemohl nechat až na, po té přestávce. Já už jsem ticha. Takže zůstaňte prosím připojený a v okolo 8:45 se zase si vás tady vytáhnu a budeme pokračovat v povídání, ano? Je to velice zajímavé. Ano. Tak máme po přestávce a já volám pana Vladimíra Štěpána, slyšíme se? Ano, slyším. Pane Štěpáne, takže já vám přeji ještě jednou dobrý večer a takovej, než dáme prostor posluchačům, jednu jedinou otázku. Co říkáte na to, že pokud tady vládla po 89. roce ODSka, tak ani jedna vláda nevydržela s vládou do konce volebního období. Nejdřív to byl Klaus, který padl po sarajevském atentátu, Topolánek v době předsednictví Evropské unii, tak potom Nečas, no a teďka vládne Fiala a zase máme předsednictví. Zahrajte si na prognostika, myslíte si, že tato vláda konečně taky padne? No víte co, já když si to vemu, mně to připadá jako když to je těsně před tím rokem 89, kdy došlo k těm velkým změnám. Co bylo tehdy? Tehdy tragická ekonomická situace, která byla základem všeho. Tehdy byla tvrdá cenzura, jo? Projevy typu Milouše Jakeše už zase slyšíme o ničem prakticky. Jo? Ano. Znamená neschopnost řešit situaci. Co se stalo? Vznikla velká skupina lidí, vrstva, která vlastně potom přišla a projevila nějakou svoji vůli, teda, že jak si takhle už to dál nejde. A pak došlo by i k tomu, co se stalo i v roce 89. Prostě ty politici už nemohli vycházet z domů, protože už to pro ně nebylo bezpečný. Oni sami rádi odešli v podstatě, protože a to bude tady taky. Protože podle mě, to znamená dřív nebo později, vlastně když jsme viděli pana Fialu v Otrokovicích a to je spřátelené území, tak jak to asi bude vypadat, když ostatní politici při teda svých schopnostech řešit problémy, když tedy budou pokračovat a ti lidé bude dostávat pořád svoje účty, budou se dívat,
jak mizí zboží z regálu, jak už není všechno, že je zima a tato rizika, tato. Řekněte mi jedinou pozitivní věc, kterou by řekla tato vláda Petra Fialy od počátku vládnoucí, že se něco zlepší. Nebo teď jsme něco dokázali. Ne, není ani jedna. Ani jedna, no? Ano, máte pravdu, ani není jedna. Není ani jedna. To znamená, že prostě teď se to organizuje na náměstí, když ty čtyři politologové vládní, nebo oni to nebyli, on to byl dokonce jeden kněz, dva zaměstnanci Českého rozhlasu a jeden z Respektu, tak ty vlastně i ty lidi na tom náměstí označovali jako ty, co jsou proti covidu a Putinovci a všechno. Já jsem říkal, nešahejte mi na ně. Já jsem tam byl a když jsem viděl těch 100 tisíc lidí, který jsem měl náměstí a měl jsem tu čest zahajovat celý právě tím strategickým projevem o tom, co jste říkal. Co by se mělo a dalo změnit rychle a co by, že bychom mohli ušetřit až 1 bilion korun za rok, kdybychom neměli tuto vládu. Na energetice, na dividendách, na změně řízení a tak dále a tak dále. Jo? Takže ty rezervy jsou obrovské a čím déle bude ta vláda tady, tak tím hůř se to bude odstraňovat. Takže ty lidi si to uvědomí. Oni už teďka, když je nazval Petr Fiala jako skoro lůzou a tak, tak mě říkali, hele, já když potkám ty známí, oni říkají, my jsme nebyli rozhodnutí. Ale teď, když jsme to slyšeli, 28. přijde. No. Takže on to nemusí být 300 tisíc, 500 tisíc, 800 tisíc, těch měst může být 10. Příště jich bude 200. A pak celá ta republika se tak dala dohromady. Jako ty lidi přijeli do Prahy, smluvil jsem z Ostravska, z Jižní Moravy, západní, jižní, všechny Čechy, prastřední, všechno. Ze všech částí. Helejte, ale dneska, když se podíváte, mě teda strašně šokuje, že paní třeba i na 70 let rozumí teď energetice. Oni tomu opravdu rozumí, ale mladí tomu nerozumí. Ta tragédie, že lidi mezi 20 a 30 lety se nezajímají, přitom oni budou platit ty dluhy. Oni přijdou o baráky a oni se nestarají. A druhý, kdo se nestará, jsou podnikatelé. Oni říkají, teda část, teď my na to máme, jestli teda se zvýší zálohy ze 2000 na 20 a já mám 200, mě to nezajímá. No jo, tak to říkala Alena Vitásková, tak jsem tomu jednomu vysvětlil, že ať si počkáš čtvrt roku, pak si v bance veme 1 milion korun, dá si to do dvou pytlů a jde si do pekárny koupit chleba. No ano. To už chápe. Tak jakože pak jo, takže tady je to povědomí, že na jedné straně určitý skupiny lidí, že ty rodiče by měli trochu vzdělávat ty mladí, jako nenechat je. Pak je tady ta skupina podnikatelů, která si myslí, že jich to vůbec netýká. A to není vůbec pravda, protože oni jsou taky určený k tomu, aby, teď tady máme ty sklady, montovny a všechno, jo, a jinak téměř nic, jsou to všechno polotovary, co vyrábíme, s vysokou spotřebou energie. Proto potřebujeme levnou energii a předělat to celé na výrobu s vysokou hodnotou, progresivní technologie a tak dále. Takže já si myslím, že toto povědomí, které šíříme na náměstích, protože rok s námi vláda nemluvila, tady ta skupina existuje rok a já už v roce 18 jsem řekl v České televizi, elektřina bude ze brzy luxusní zboží. V roce 19 jsem poslal panu Babišovi článek, kde byl parník Titanic. A tam jsem říkal, pozor, vy tam nahoře ještě zpíváte a hrajete si a tancujete a dole už vylejvají tu vodu a dopadnete velmi špatně. A to je naprosto marný. Já jsem teďka rád, když právě já říkám, nešahejte mi na ty lidi na tom náměstí, nevykládejte takový nesmysly. To všechno, a to byly jako opravdu třicátníci, čtyřicátníci, padesátníci. A mezi nimi byly ty paní hlavně, starší, jo. Ale ty lidi všichni věděli, jako jo, že ty měli ty faktory, ty už nad tím přemýšleli a není to poprvé. Takže tato vrstva lidí, která třeba to bylo 100 tisíc, ale prakticky za náma byly miliony, tak ono za náma bude 10 milionů. Ano, ano. Za měsíc, a co těch 10 milionů, jak se projeví? Projeví se buď to tím, že při té zhoršující se situaci vemou klacky a tyče a začnou se rozbíjet obchody a tak dále, protože ta situace se bude zhoršovat, to je jasný.
A nebo tedy se dohodnou na tom, co preferujeme, že teda napíšeme dopis třeba prezidentovi, ať teda jmenuje vládu odborníků a projednat to s tím, jakoukoliv cestou to náměstí se sebere nebo ty lidi a zorganizuje a prostě touto formou smírnou, což by bylo nejlepší, to jsme vždycky dokázali jako národ, tak jako, a budeme příklad celé Evropě. Už ta pražská, říkám, ta pražská demonstrace byla největší v Evropě a největší od roku 89. Taková nebyla nikdy. Jo? Takže to jsme dokázali mnoho a byla dobře připravená. A to, že jdou po jednom organizátorovi, že oni si vyberou jeho a žalujou ho, přesně v době, kdy svolává demonstrace. Kdyby ji nesvolal, tak si ho nikdo ani nevšimne. A to je přesně vidět tu lumpárnu. Jo? A to je na spousty lidí, to bude na mě, bude to na vás, bude to na všech, možná nás poslou do vězení, už si na to dali zákon, ale já jsem odhodlaný ke všemu, já do toho vězení půjdu. Jo? Protože tohle není únosný, tohle je opravdu likvidace. Ano, je. Takže to je asi všechno z mé strany. Ne? Tak jdeme na otázky našich posluchačů. Já jenom připomínám telefon do studia 731 7756 a hned beru první SMS-ku. Dobrý den, moc si hosta jako experta vážím, ale na pana Blažka alias Dona Pabla velký pozor. Je to všeho schopný šíber, který je jenom chytřejší než Fiala a spol. Obávám se, aby vás jako experty nechtěl využít a zneužít. O straně pro mám také velké pochybnosti. Zdraví Veronika. Tak to je jenom připomínka. Já jako si myslím, že něco už jsem prožil a jdou ke mně různé zvěsti, ale jestliže mi někdo předloží návrh se skupinou 20 expertů na to, že sníží tady ty ceny elektřiny během krátké doby tak strašlivě výrazně, tak s ním spolupracovat budu. Co bude dál, nevím tedy, jo? Ale my se nechceme vyhrocovat proti všem. Jo? Jestliže někdo se chová takto, jako se v této kritické situaci zachoval pan Blažek, ať je to z jakýchkoliv důvodů, spolupracovat budem. Prostě na tom, aby se tento program snižování cen realizoval. Nic jiného. Jo? Ale chápu jako tu poznámku, takže co se týče pana Reichla, tak on někde taky prohlásil někde na své seanci, že minister průmyslu bude Štěpán. Já o ničem takovým nevím a nesouhlasím. Jo? Jo? Takže ani náhodou. Jo? Takže já taky jsem velmi obezřetný na nově vznikající strany. Víme už, kolik jich bylo. Ano, přesně tak. Já bych chtěl slyšet, aby pan Reichl řekl, nedám se dohromady s ANO a s panem Babišem a místo jedné vlády politiku, která nás zadlužila, vytvoříme druhou vládu politiku, která nás zadluží. A jinak se kvalita nezlepší. Tohle bych chtěl slyšet od pana Reichla. To jsem ještě neslyšel. Jo, teda když už se bavíme o těch pochybnostech, já mluvím otevřeně, což myslím, že vy tady na svobodném vysílači taky mluvíte. Ne, svobodném rádiu, prosím. Takže já jsem ostražitý i k těm novým stranám. Taky na jeho demonstraci jsem nešel, i když jsem byl pozván. Jo? Jinak nejdu na žádnou politickou stranu, když mě zvalo 10 jich už. Jdu jenom 28. Tam jde o tu věc zásadní. A nikam jinam. A teď to ženeme tím směrem nejdřív snížit ceny energie. Úkol číslo 1. Pak všechno ostatní. Jo? Jinak to zatím já neumím. Jinak, pane Štěpáne, malinký upozornění a opravu. Tady jste na Svobodném rádiu. Svobodný vysílač je něco úplně jiného. Pardon, já neznám ani jedno, ani druhý. Jo. Já v tomhle jako se nevyznám. Takže Svobodné rádio. Budu pamatovat, jo, pardon. Děkuju. Dobrý večer, zdravím pana Kapala a jeho excelentního hosta, pana Štěpána, kterého bych se ráda zeptala. V loni na podzim jsem si prozíravě nechala zastropovat cenu elektřiny i plynu do roku 2024. Myslíte si, že ČES toto dodrží? Děkuji za odpověď, zdraví Pavlína Střince. Já myslím, že ČES toto dodrží, protože on má tu výrobu ve svých rukou. On s tím počítal dopředu. On má ty výrobní náklady tak nízké, předpokládám, že ta zastropovaná cena bude někde mezi 1500 korun za megawatt hodinu a 2,5 tisíce korun za megawatt hodinu. To už nebude až tak hrozně daleko od té zastropované ceny. Takže
On ten ČEZ toto dodrží, tam není důvod se obávat, podle mě. Pokud ve smlouvě nemáte, že on to může udělat, ukončit a tak dále, což někdy ty dodavatelé dělali, ale to myslím, tohodle se ČEZ nedopouští, tomhle je seriózní, takže tam tento dodrží. Horší je to u plynu, protože tam se může stát, že když nebude plyn, tak se vyhlásí stav nouze a dodavatelé potom fixované ceny mají právo zrušit a prodávat vám za ty vysoké ceny spotové. A v tomhle případě, když je ta cena zastropovaná, tak by to mělo být za ty zastropované ceny, jak jsme tady o nich mluvili, u toho plynu, to znamená, to je těch 30 korun za kubík max. A tamto další rizika, že tedy ta cena na burze vyletí extrémně vysoko, by po tu dobu jednoho roku, co má ten zastropovaný systém platit, tak měl na sebe jako převzít stát. Takže máte to riziko jenom do té úrovně těch 30 korun třeba plynu, ale u elektřiny ne. Tak máme teď i první telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Karel z Plzeňska. Zdravím vás oba. A jak jste mluvili o tom, že co tato vláda udělala jediný dobrý, tak mi to připadá, že pouze za těch více jak půl roku udělala to, že zrušila povinný očkování. Jinak nic. No, ona ho nejdřív ale vyhlásila, víte? Prosím? Že ona, tato vláda, to nejdřív vyhlásila, že to udělá to povinné očkování a potom to teprve zrušila, takže to jí bych jí nepřičítal. Já myslel, že to byla předchozí vláda Babiše, která to povinné očkování teda zavedla a tato vláda, že to zrušila. Nebylo to povinné očkování, nebylo uzákoněno ani za Babiše. Aha, dobrý, děkuji. Naschledanou. Naschledanou. Tak já myslím, že to je jasné, dám tady další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové, velmi děkuji za vynikající pořad a cenné informace. Dotaz na internetu se proslýchá informace, že ČEZ prodal veškerou svou produkci za rok 2022 i 2023 za loňské ceny našim německým přátelům. Proto nám prý nepomůže odejít z lipské burzy. Děkuji za odpověď, Zuzana. No tak ono je to skutečně do určité míry pravda, že on ten ČEZ říká, že jeho strategie je prodávat až na 3 roky. Ono, když kupujete na burze, tak taky kupujete na 3 roky a vždycky ten další rok je levnější. Takže když koupíte ten třetí rok jenom, tak to je poloviční cena než na tom prvním roce. Tak ono určitou logiku to má. Nicméně, když je na burze cena 300-500 euro, tak aby ČEZ, tak jak pravil poradce pana Fialy, pan Havlíček, když jsem se s ním střetnul někde v televizi, že teda prodává za 90 euro, a tam jsme u toho problému, co jsem říkal, že do ciziny prodává elektřinu za 90 euro. V době, kdy tady někteří odběratelé už mají třeba 400, 500, 600 euro, ty, kteří jsou na spotu. No tak tomu nerozumím, tohle, jak to někdo může dovolit. Tohle, jo. Teď přece všichni říkají, že nechtějí poškozovat minoritní akcionáře. Najednou tady ČES prodá elektřinu za 90 euro a nikomu to nevadí. Ani majoritním akcionářům státu, ani minoritním. Takže skutečně 70% údajně je prodáno za tuto cenu do zahraničí na rok 2023, což je teda trestuhodné. Ano, když říkám trestuhodné, tak to není jenom na odvolání z funkce. Je to hrozný. Další dotaz. Dobrý večer, pánové, zdravím vás oba. Dotaz. Na Seznamu psali, že jakýsi pan Jan Palačák ze skupiny Ampér tvrdil, že už ruský plyn nepotřebujeme, že ho máme dost. Plné zásobníky a 3 miliardy kubíků LNG. Jak jsme tedy na tom? Ptá se Milan z Jižní Moravy. No, víte, já pana Palaščáka znám moc dobře. On je to obchodník s energiemi a myslím si, že on vůbec neví, jak se nakupuje plyn a jaká je situace na trhu. Jinak on prostě opakoval to, co je v novinách a nic víc. No. A to je to, co jsem říkal. Tak máme tady LNG terminál na skapalněný plyn v Holandsku. Z celkové kapacity 8 miliard kubíků my máme rezervovanou pro ČR 3 miliardy kubíků
A ten plyn budeme muset kupovat za spotové ceny. A ty spotové ceny jsou 50, 60, 80 nebo i 100 korun za kubík. Budou v zimě. To je první věc. Za druhý, jak sem ten plyn dopravíme? Víme, že dopravíme 6 milionů kubíků stávajícím původním potrubím z Německa. Dopravíme sem, až v zimě bude ta obrovská spotřeba těch v desítkách milionů kubíků, to ještě nikdo neřekl. To bylo takový zatím show, že prvních pár milionů kubíků se dopravilo. Tak to je druhá věc. Za další to, co jsme se bavili. Máme 3,5 miliardy kubíků v zásobnicích, ale nevíme, jestli nám ho Němci nechají. Nikdo neřekl, máme písemnou dohodu. A nevíme, za jaké ceny. Mluví se, že to, ta dohoda je za předpokládanou zimní cenu 92 korun. To, když nasčítáte, tak máte prodejní cenu, dejme tomu 70-80 korun za kubík. Vy ruský plyn byste nakoupil za 10, rozdíl 60 korun a máte v zimě 7 miliard kubíků spotřebu. 60 krát 7 tuto zimu zaplatíme díky tomuto 400 miliard korun navíc za plyn, než kdybychom ho měli z Ruska. Přitom je to ze značné části zase ruský plyn, ano, přesně který koupili Američané, Číňany, Liberie a Nigérie a já nevím, všechny ty státy. Všichni to koupějí plyn z Ruska, které to bude vesele vyvážet. A takhle obtočíme půl světa a vrátíme to jako skapalněný plyn přes Německo. Tak takhle jsme dopadli. Ano, ano, takže pan Palaščák, obávám se, že jako tu problematiku podcenil, že jásá, že teď máme plyn ze západu. No to máme, ale za ruský a 400 miliard navíc. Já jsem tady měl válečného zpravodaje Milana Zaděláka, který jezdí po místech, kde se bojuje, on točí pro mexickou televizi. A on tady řekl krásný příměr. Zatímco ten plyn, který nám tekl přímo z Ruska, tak byl nedemokratický, ale když tento plyn teče s ochlikou přes Německo, tak se z toho nedemokratického plynu, který přiteče do Německa, stane plyn demokratický za 30násobek ceny a pošlou ho nám ho sem jako demokratický plyn. Takže... Tak to je, popsal. To, co všichni víme, co je v mnoha novinách českých, zahraničních, že zkrátka my, Česká republika, vytvořila systém mezinárodních, ne obchodníků, překupníků plynu, kteří vydělávají 100 miliardy na České republice plynu, v ropě, jo, a za elektřinu si můžeme sami, to už jsme probrali. Ano, ano. To je systém mezinárodních obchodníků, teda překupníků. Překupníků, tak. Další dotaz. Dobrý večer, pánové, děkujeme jako vždy za zajímavé vysílání. Také jsme se zúčastnili demonstrace, děkujeme vám, odborníkům. Prosíme hosta o blížší vysvětlení ohledně nové daně z nemovitostí, jak o tom v úvodu mluvil. Lze této zlodějně nějak zabránit? Šárka a Rostě Tomanovi z Morkova. No, to je strašlivě důležitý teďka dotaz, protože ten visí ve vzduchu. Ta, normálně máme daň z nemovitosti, víme, jak se vypočítá, úřad stanoví úrovni 5, 6, 8 tisíc za rok. A úřad stanoví. A teďka vlastně ve Francii třeba se platí už ta daň, ale z tržní hodnoty. To znamená, přijde znalec a řekne, a ten váš barák má hodnotu 10-15 milionů, dneska na trhu, podívejte, jak narostly ceny nemovitostí. No a vy z toho zaplatíte 2%. Takže si to spočítáte z 10 milionů, je to těch 200 tisíc. A 10 milionů při těchto těch cenách má lecjaký barák. Že jo? Takže to je tohle a údajně to zkoušejí už na Slovensku. To je vždycky jako jim, oni zkoušejí takový balónky, že to vystřelejí a teď čekají reakci. A když si to nikdo nevšímá, tak najednou bum a spustí se to. A právě proto o tom mluvím. Protože jakýsi pan Schwab, což je šéf té mezinárodní světové organizace, prohlásil, a to je doložený, v roce 2030 nebude žádný Čech vlastnit nemovitost. My ho této povinnosti zbavíme. A na to jsou tři nástroje. Vysoké ceny energie, vysoká inflace a
tato daň z nemovitosti na základě tržní hodnoty. A proto já říkám, když jak jsme se bavili tady i, že už nám sebrali všechno, jediné, co ještě jim zbývá, že my máme skutečně, to bylo perfektní, jako to my máme extrémně vysoký počet domů ve vlastnictví obyvatel. Ano, ano. 2,5 milionů daní. To nikde jinde není. Není, ano. A teď si představte, že si někdo nechal udělat studii, že za 10-15 let 30% Evropy bude neobyvatelný. Jižní Evropa bude Sahara, jižní Itálie, Španělsko, bude Sahara. Británie už dneska, když jsme měli 30 stupňů, oni tam měli 40. Normálně mývali 20. Dánsko, Holandsko bude pod vodou. A druhá studie říká, nejlepší místo pro život v této situaci bude Česká republika. Kotlina uzavřená horama, zeleň, lesy, voda, střecha, bych řekl, Evropy, jenom vlastní hloupostí nám ta voda odtéká. Takže právě proto je tak obrovský zájem. A všimněte si těch inzerátů, co je levných domů v zahraničí. A my budeme mít o 10-20 korun levnější ceny ropy, plynu, elektřiny všude. Budeme tam mít domy za polovic. Tady se lidi odstěhují a ti praví sem nastoupí. Ano, tak je to naplánované. Ale pak se to všechno sníží. Ano, ano, ano. A s tím letím, prosím pěkně, přišli neuváženě Piráti před volbama, s loňskýma říjnovejma, že uvažovali za podpory sociální demokracie, musím podotknout, že by se měli změnit, oni hovořili o 1 až 2% z tržní ceny, no a právě lidi z toho dostali takový strach, že radši kroužkovali ty stanaře, ale neuvědomovali si, že to v podstatě je 1 za 18 a druhý bez 2 za 20. Takže to nám tady hrozí a musíme dělat všechno pro to, abychom se této vlády, která leze do zadku Evropské unii, která to všechno naplánovala, abychom se jí co nejdřív zbavili. Tak, když se zbavíme vysokých cen energií, tak jsme se zbavili i vysoké inflace. Ano, jo? Ano, ano, ano. A tím je to vyřízeno, takže teď bojujeme o ty ceny energií. A tím pádem o ty domy. A bojujeme o naše vlastní přežití. Ano. Tak další telefonát vemu. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapál, zdravím i vašeho skvělého hosta, tady Alexandr Kubiček Hulešova. Já bych se chtěl tak zeptat. Tehda vlastně za té doby covidu, jak Němci nám zabavili vlastně ty roušky ve prospěch toho státu, tak jak my máme vlastně ty zásobníky plynu, a ty jsou teda jejich, bylo by možné, jakože my bychom jim to taky nedali, tak jak oni nám to dali s rouškama? No, to je to, jak jsem říkal. Poslouchejte v rádiu, prosím. Budu poslouchat. Moc krát děkuju, mějte se pěkně, nasalnou. Naschle. Tak jo. Prosím. Tam je rozdíl právě v tom, že ty roušky my jsme si koupili, byly naše a oni nám je zabavili na základě zákona. Tady zásobníky u nás vlastní Němci, plyn v zásobnicích vlastní Němci. My na to nemůžeme šáhnout bez dohody s nima. Jediná výjimka je stav nouze, to znamená, že budeme bez plynu. Tu chvíli můžeme vyhlásit stav nouze a zabavit jim to. Můžeme. No, opravdu jim to můžeme zabavit a použít pro naše účely. Nemůžou nic dělat, akorát jenom se budou tedy domáhat toho, že jim vznikly z tohoto ztráty právě na té výrobě a můžeme zabratit obrovské peníze jako kompenzaci za to, že jsme jim ten plyn jako sebrali. A na to zřejmě, k tomuto zřejmě směřuje a to je i ta cena těch 90 korun za kubík. Tak jdeme dále. Zdravím, pane Kapale a pane Štěpáne. Zajímalo by mě, jak myslíte, že dopadne automobilový průmysl. Pracuji pro Hyundai a zajímalo by mě, jak moc jsou závislí na cenách plynu oni. Děkuji, Petr Švrčina z Frýdku Místku. No, já zas nevím, abych pravdu řekl do detailu, sice jsem dělal nějaké poradenství pro automobilový průmysl v Kolíně a já nevím, Škoda, Mladá Boleslav pro energetiku, ale tam třeba, když bych bral tu Škodu, tak tam je Škoda Energo, která měla výborného ředitele a ten dokázal skutečně to, že zásoboval velmi levnou energií nejenom Škodovku, ale i Mladou Boleslav. A on k tomu použil uhlí, biomasu a plyn.
on měl prostě více zdrojů. Takže záleží na tom, jakou strategii ta konkrétní automobilka zvolila. Jestliže nyní závislá jenom na plynu, no tak se bude spoléhat na tu zastropovanou cenu a možná bude uvažovat, ale tady se bavíme právě o tom, že přejít právě z plynu na elektřinu v době, kdy víme, že elektřina fyzicky nebude, že to je nejdražší energie a vždycky bude. Tady nás zase dezinformuje ta vláda. To je zase dezinformační kampaň. Jo? Ta elektřina nebude a bude vždycky dražší. A i zastropované ceny ukazují, že ta elektřina je dvakrát dražší než ta cena plynu. Jo? Takže každá ta firma by si měla udělat tu strategii a dělá si ji. Některé, jako ta Škodovka Boleslav, to zvládla skvěle, jakože k tomu plynu přidala tu štěpku a ještě teda tam uhlí a tak dále, takže více zdrojů a tím pádem ta cena té energie je až tolik neohrozuje. Nehledě na to, že to je německá firma, tím pádem, co se týče nákupu plynu, tam může být centrální nákup z Německa pro celý Volkswagen a ta Škodovka se na to může taky podílet. Jo? Ale to nevím, to už bych jak tam nakupil. No. Takže je to fakt na tom, jak kdo umí tu energetiku a ty nákupy a ten podíl toho plynu, ale tam není až tak rozhodující jako v jiných odvětvích, si myslím. Další SMSka. Dobrý večer, vážení pánové, jste úžasní a pan Štěpán je odborník na svém místě a moc ráda ho poslouchám. Moc vám děkuji za vynikající informace. Zdraví vás oba Pospíšilová Věra z Jaroměřic. Takže vidíte, jaké máme, pane Štěpáne, naše posluchačky uznalé. No, paní posluchačka je skvělá, jsem hrozně rád, že to oceňuje. Jdeme na, tam dotaz nebyl, takže jdeme na další SMSku. Dobrý večer, mám strach, vzhledem k preferencím stran nemá situace řešení. Pokud Fialu vystřídá Babiš, nic se nezmění. Babiš nikdy nepůjde s vlasteneckou stranou. Berlín přikáže a můžeme mít příště vládu Babiše s Fialou. To by se líbilo i Zemanovi, jak prohlásil Jan Vondráček z Holic. Tak co na to říkáte, pane Štěpáne? Já myslím, že to je skvěle vystižené. Z tohohle mám největší obavu. Proto my chceme vládu odborníků. Proto chceme lidi v ulicích. Abychom toto nedopustili, že jedna vláda taková by nahrazená druhou vládou ze stejného koše, ze stejného zdroje třeba řízená. Jo? My musíme mít tuzemskou vládu odborníků na 2 roky, abychom ty vazby, které se tady 30 let vytvářely mezi politické strany, politiky a vším tím z Evropské unie, tak abychom to zpřetrhali, abychom napravili tu ekonomiku, energetiku a všechno další. A ono by to šlo. Teď my jsme vlastně soběstační v té energii. My máme elektřinu, my máme uhlí. Takže prakticky i toho plynu může být teoreticky minimálně, že my máme i to dřevo v lesích. Tak na dobu 2-3 roky na nějakou transformaci a uzavření výrazně lepších kontraktů na dodávky energie bychom nějakým způsobem přežili. Stejně už se na to všichni chystají, že si budou znova ty kamna na uhlí a na dřevo, i když to není ekologické jako do určité míry, tak je to jediná záchrana. Takže tak to můžeme přežít s tou elektřinou a s uhlím a s dřevem. Kdyby někdo rozumně hospodařil, tak se nenechá vydírat. Jakože Němci mají plyn a my jsme na nich závislí a musíme vyrábět. Není to pravda. Vyvážet elektřinu, není to pravda. Jako, a my opravdu té elektřiny tolik nevyvážíme, to je jako těch 15 terawatt hodin nebo 1,5 miliardy kubíků, co to je. To není jako vůbec nic, ale problém je, aby tady někdo nevybudoval zase linku. Vždycky nejhorší možná varianta této války, která nám tu elektřinu odvede na západ, takže tam bude do Německa vyvážet 50%. Z toho takže já opravdu, ale úplně přesně stejný obavy mám. Proto říkám, nevěřím žádným politickým stranám, musí být vláda odborníků. Ono v podstatě se jedná teďka, ale pane Štěpáne, o postoj prezidenta Zemana a já, abych se vám přiznal, i když jsem ho volil, prosazoval na celé 2 volební období, tak v posledním roce už, jak říká Václav Klaus, nazvedávám obočí, ale já u mě nenazvedávám obočí, já už nadávám úplně veřejně, protože poslední rok, jak se chová prezident Zeman,
tak to je úplně jiný Zeman, než jakého jsem znal dřív. A znal jsem ho osobně. No, tak určitě já taky mám jako tyto dojmy. Já vím, že třeba Alena Vitásková, která taky je členka naší skupiny, když nedělá takové dohloubky ty energetické analýzy, ale taky se snaží lecos změnit k lepšímu, nesporně, tak měla taky úzké osobní vazby právě na Miloše Zemana a věděla, že od začátku, že on teda, jako ať je to jakkoliv, tak jako je člověk, který je velmi inteligentní a schopen lecos teda posoudit a rozhodnout. Jo. A já si myslím, že teď to bude na jeho lidských hodnotách, skutečně na jeho, na něm a na jeho lidským hodnotách, že on jmenuje vládu. Ano, ano. Jestli on jmenuje tuhle vrázu hrůzy, to znamená ať už Fialovu, nebo v kombinaci s ANO, nebo jakoukoliv, tak to opravdu je asi náš konec a on se zapíše do těch dějin tak tragicky jako nikdo jiný. Takže doufám, že při jeho inteligenci, že se vrátí k tomu, co byl po revoluci, kdy byl tak po určitou dobu takový určitý tahoun toho všeho, všech ten změn a vzpomene si na to a nějak tak rozhodne. Já skutečně mám tuhle jako pan Vondráček, která já s ním úplně souhlasím. Další SMSka. Dobrý večer, vážení. Chci se zeptat na teoretickou situaci. Bylo by v České republice možné založit firmu obchodníka s plynem, který by si sám zajistil kontrakt Rusku a vstoupil na český trh, například nějaká AS, akciová společnost, na kterou by si třeba zvané části složili občané sami, například nákupem akcí nebo přímým vkladem do společnosti. Má tento režim možnost to blokovat? Věřím, že by lidé investovali způsobem národ sobě. Díky za odpověď, ptá se Jirka z Pardubic. No, tak to je taky velmi důležitá otázka, na kterou jsme přemýšleli právě taky, protože my jsme šli tou cestou, že máme tady státní podnik Transgas v likvidaci, ten stát jmenuje státním obchodníkem, já zajedu pro ten kontrakt a budeme prodávat levný ruský plyn všem obchodníkům a odběratelům této republice. Vláda to odmítla. To, co ona říká, že je státní obchodník, tak to není to, co jsme si představovali. A vy skutečně byste si mohli založit obchodníka, to není problém, který má podle pravidel Evropské unie, pravidel trhu s plynem, právo si nakoupit plyn odkudkoliv, dopravit si ho jakoukoliv cestou uzná za vhodné, zaplatit si zásobníky. Na všechno je soutěž o volnou kapacitu. Teoreticky to jde, prakticky. Gazprom se s váma nebude bavit, protože Gazprom je zvyklý, že má v každém státě jednoho obchodníka a ten objem plynu, který pro něj je zajímavý, je 5 a více miliard kubíků za rok. A potřeba České republiky je 9. Jo? Takže kdybyste dali dohromady ve stovkách milionů kubíků, tak jste pro Gazprom absolutně nezajímavý. To znamená, že byste si museli najít nějakého obchodníka v Rakousku nebo někde, který by vám nějaký takový plyn předprodal, což teoreticky je možné, prakticky, jako bych řekl, je to velmi obtížné. Takže tady skutečně jde o to také, že díky paní Černochové a tomu jejímu postoju k vraždě, já nevím, jak se jmenovala ta paní Dukinová, no, tak jsme se dostali na seznamu nepřátel na druhé místo hned za USA. Ano. Už teda z hlediska české vlády je zločin na tomto obyvatelstvu, protože víme, jak jsme závislí na dovozu plynu. Víme, jak jsme závislí a víme, jak to dělá třeba Rakousko v té samé situaci. Jak se chová neutrálně. Teď my nemusíme dodávat zbraně, my nemusíme se předvádět. Bůh jak, jo, a nebyli bychom na tom druhém místě. A pak by bylo možné, aby nějaké soukromé firmy, když stát nechce, dovezl ten plyn ruský sem. Teď jsme na seznamu a podle mý informace poslední, Rusko zakázalo jakýkoliv vývoz plynu do ČR, ať už státu nebo soukromým firmám. A díky hlouposti naší a ideologických
pomatenosti našich politiků. Jo? To se jinak nedá nazvat. Tak máme tady telefonát, je to rakouské číslo, takže prosím, slyšíme se. Ano, slyšíme se. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat na ropu. Vy pořád mluvíte o plynu, mluvíte o elektřině. Když se podíváme na americké tyhle ty servery, tak těžba crude oil and condensate byla v roce 2018, myslím někdy na podzim, to byl takzvaný peak oil. Od té doby ta těžba klesá, jo. Teďka je někde na 79 milionů barelů za den. O tom se vůbec nemluví. To znamená, že nastal globální peak oil a těžba ropy klesá, neinvestuje se do rafinérií, nenacházejí se žádné nová ložiska a o tom se prostě nemluví. To znamená, někdy kolem roku 2030 už prostě žádná ropa nebude. Ne, že by nebyla v zemi, ona v té zemi je, ale ta těžba bude tak nepředstavitelně drahá, že už se vůbec nebude nikde vyplácet a prostě ti konzumenti si to nebudou moci dovolit. O tom se prosím vás vůbec nemluví. Já bych o tom chtěl, aby se o tom začalo trochu mluvit. Děkuji, budu poslouchat. Díky, neschvém. Jo, tak no, zase důležitá věc. Samozřejmě je to pravda. Tam ten problém, proč tedy se těží méně ropy, je v tom, že Evropská unie, zejména ale i USA, i v rámci Green Dealu a dalších, bych řekl, šíleností, tak se dohodli, že vlastně ropa, spotřeba ropy se výrazně sníží z ekologických důvodů díky emisím. Tím pádem výrazně, ale opravdu výrazně, klesla poptávka po ropě. A všimněme si, Saudské Arábie, jejich nejbohatší firmy na světě, Saudi Aramco, najednou říkalo, my musíme snížit těžbu ropy, protože to není perspektiva, přejdeme na obnovitelný zdroje částečně. To se začalo realizovat, cena ropy pořád klesala, protože ta poptávka opravdu nebyla. To všechno změnily až ty komplikace s energetickou krizí, kdy se zapomíná na Green Deal a teď řešíme Black Deal, že prakticky jakýkoliv zdroj energie je to jedno s jakými emisemi, hlavně když není ruský. To je jediná podmínka. Může nás zničit, může nás zabít rakovinotvornýma emisema, ale to je v pořádku, takže se znova vracíme k uhlí a k ropě. Jo? Takže já si myslím, že teď asi Shell a jiní, já jsem taky byl i konzultant Shellu a těchto velkých firem, tak oni, třeba Shell si vzal strategii dlouhodobou, ale i společně jsme na tom dělali, že ropa bude nahrazená zemním plynem, který je daleko ekologičtější. Takže zrovna Shell, jako jeden z největších producentů na světě, přestal rozvíjet ropná ložiska. Většinou ve světě jsou ta ložiska takzvaně asociovaná. Znamená, že tam máte ropu i plyn. A vy musíte těžit obojí, ale můžete tu těžbu potlačit, že něčeho víc, něčeho míň. Vždycky se těžilo víc ropy, protože byla mnohem ziskovější. Teď při těch šílených cenách plynu to začíná být obráceně. Cena ropy tolik nestoupá a cena plynu stoupá dramaticky. Tak třeba i Norsko teď zrovna konvertuje ty svoje ložiska a těžejí hodně plynu a daleko méně té ropy. Jo. Takže tady teď je otázka, že asi ty ropné společnosti teď uvažují, tak jak to s náma bude. Ekologicky nám někdo říká, že teď ano, ale za pár let už ne, že jsme na odpis, stejně jako to uhlí. Takže nebudeme investovat. A půjdeme radši do toho plynu. Jo, že prostě v těch asociovaných ložiskách, ano, s tou ropou nějak to vytěžíme, ale budeme rozvíjet ten plyn. Úplně se to obrátilo. Takže já teď nevím opravdu, jestli nastane to, že skutečně tedy bude té ropy nedostatek, anebo nebude, jo? Protože jinak, co se týče toho plynu, to vidíme na tom LNG. Když byla tak nízká cena plynu, 6 korun za kubík, nikdo z producentů neinvestoval. Byly rozdělané, rozestavěné exportní terminály na LNG po celém světě do různého stupně dokončení, které tam ležely 5-10 let. A teď najednou se všichni vrhli na LNG. Takže všichni teď jdou na LNG, ne na ropu. Na LNG, které má nahradit zemní plyn potrubní, jo? A to je ten poslední den, který je naprosto nesmyslný.
To právě vidíme na tom Polsku, že jednak nejhorší ekologická strategie je uhlí plus LNG. Protože to LNG, když nasčítáte ty emise z toho, že vytěžíte někde na ložisku, a to je to frakování ekologicky škodlivé v Americe, možné v Evropě zakázané z ekologických důvodů, pak to dopravíte na pobřeží, zkapalníte, ten terminál je extrémně drahý, několikanásobně dražší než ten přijímací, pak to dopravíte se ztrátama 20-30%, což jde do vzduchu, pak to zase odpaříte, emise, pak to dopravíte potrubím, emise, a pak to teprve přijde. Takže proti ruskému plynu z hlediska ceny i emisí mnohem, mnohem horší. Já myslím, že to uhlí, ale je na tom ekologicky lepší, líp, jako než to LNG. Nikdo to neříká, to LNG je bez emisí. A to vidíte zase tu faleš. Takže my si zničíme zeměkouli z ideologických důvodů. Zase, co to je za lidi tohle, jo? Ty lidi, si představte, ukradnete 4 rohlíky a jdete na 4 roky. Tady někdo řídí Evropskou unii a tady někdo řídí Českou republiku. Zdevastuje ekonomiku, zdevastuje energetiku, zdevastuje životní prostředí a je v pohodě, nic se neděje. A nic se neděje, ano. Takže to je ta tragédie, tohle byla velmi cenná otázka, si myslím také, jako to je řada těch otázek je vynikajících, jo, že k meritu věci opravdu, jo, že stojí v zamyšlení. Já taky přemýšlím nad tou ropou, já jsem taky hodně dělal v té ropě, jo. Já fakt nevím, jaká je její perspektiva. Já to nedokážu odhadnout, co ty politici provedou. Opravdu nevím. Jinak, pane Štěpáne, aspoň vidíte, jakou úroveň mají posluchači Svobodného rádia, a říkají to všichni naši hosté, že jsou překvapení, no, jak jsou naši posluchači skvělí a jejich hodně. Poslouchá vás teďka opravdu hodně lidí. No, já jsem rád, protože jako když se, já jsem v té energetice dělal hroznou dobu a dělal jsem všechno možný, že jo, i po celém světě jsem radil. Takže jako když dostanu tyto otázky, tak se dovedu třeba i na to Saudi Aramco, jsem někdy tady vystoupil v televizi, kde jsem hodnotil jejich firmu, protože já jim říkám, té paní Písařicové, ano. No, říkám, uvědomte si, co je to Saudi Aramco. Sečtěte 20 Shellů a mobilů a Exxonů a všechno. A to je teprve jedno Saudi Aramco. A to ty Saudové mají tu ropu pár metrů pod zemí. Oni to těžejí s nákladama $2. A můžou rychle. Oni můžou, to je jediný stát na světě, který může výrazně zvýšit těžbu ropy. Ostatní ne. Rusko dělá, to závisí na ložiscích, které už byly vytěžené, ale technologie má, který třeba to ložisko využil jenom z 20%, a teď se to dotěžuje na 40-50. Norové taky víme, jak to je, že jo, tam někde a tak dále. Takže tady ten svět vlastně závisí na Saudské Arábii, pokud jde o ropu. Něco taky Američani, když půjdou na Aljašku a tak dále, jo, což teda založil prezident Trump, teda, jo, tuhle strategii. Tak jako když se podíváte, tak teďka na těch pólech, na severním, najednou všechny ty státy tam, ty velmoci, včetně Ruska, tam bojují, protože na pólech jsou největší ložiska ropy. Ano, ano. A teď to taje. A teď si dovedete představit, ty biznesmeni, oni zničejí zeměkouli, jenom proto, aby se k těm ložiskám dostali. Jim je úplně jedno, jaký bude klima. Jo, zase žádný iluze. Zase kšeft, prachy. Nic jiného. Pane Štěpáne, máme po 9. hodině, to znamená po naší vysílací době. Já vám moc krát děkuji, že jste si na nás udělal čas, a určitě počítejte s tím, že se zase někdy ozvu, abychom si takhle popovídali, protože jak posluchačům jste řekl mnoho nových informací, tak i mě tam do studia a do rádia. Jsme velice rádi, že jsme se domluvili, já osobně velice rád. Jsem rád, že jsme se s vámi domluvili na Příčovech, nebo v Příčovech. No a takže ještě jednou děkuji a já se zase za nějaký čas ozvu a popovídáme si tady znovu. Co říkáte? Jo, tak určitě, jako ten formát 2 hodiny mě připadal, že bude to nudné, ale jako díky vám a právě těm posluchačům, tak to bylo velmi zajímavé po celou dobu, takže já rád přijdu samozřejmě. A můžu to porovnat zase s tím Standou Novotným, že jo,
kdy on to dělá na 6 minut, 8 minut, kde člověk musí všechno říct za 6, 8 minut, tak se na to musí soustředit taky, že jo. Tak tohle je opačnej, jako bych řekl, pól toho, ale obojí je skvělé, jako jo, že někdy potřebujete ty 2 hodiny a já se u toho vyvstechám, já se vždycky naštu kolikrát, ale snažím se jako nějak upřímně říct všechno a samozřejmě riskujeme to, že pan Rakušan tady zítra zaklepe na dveře, že jo, protože jsme v demokratickém státě, takže jinak to nejde a tu demokracii musíme ochránit, tak doufejme, že se ještě uvidíme. No. Já doufám, že se taky uvidíme a uslyšíme. Takže já vám vaší práci přeju hodně, hodně úspěchů, hodně silný nervy a statečnosti, protože to potřebujeme v dnešní době zpráv. Sám se to připomněl, my máme totiž pana ministra, který v rámci toho, aby ochránil pro národ demokracii, tak je ochoten půl národa zavřít. No, tak jestli je to tak, tak my dva tam budeme určitě. Ano, takže přesně vás rád uvidím. A já vás taky. Takže tak přeji dobrou noc a děkuji moc. Naschledanou. Tak vážení přátelé, to bylo vystoupení energetického odborníka, skvělého energetického odborníka, pana Vladimíra Štěpána. Já se studia s vámi taky bráním ne, ale loučím. A jenom upozorňuji, že zítra tady bude od 19 hodin další stíhaný člověk, a to podplukovník Ivan Kratochvíl. Takže vy, kteří máte Ivánka rádi, tak si to nenechte ujít, budeme si povídat o všem možném, o tom, jak se vyvíjí jeho kauza. A takže zítra od 19 hodin se na vás budeme já i Ivan Kratochvíl těšit. Ode mne je to všechno, přeju dobrou noc.